Zdravím vás u dalšího live streamu. A samozřejmě můžete psát veškeré komentáře a můžete psát otázky. Pokusím se odpovědět na vše, co vím, nejsem úplný expert, takže jenom z těch pár let, co tady oxiduju v Anglii po Brexitu, před Brexitem, a povím vám nějaké novinky, které máme. Můj už třetí čaj o páté, nebo možná náš třetí čaj o páté, když tak mi dejte vědět, jestli dobře slyšíte, protože já jsem dneska vyměnila mikrofonek, který je trošku jako většího rázu, vlastně nevidíte. A zkouším, jestli jsem ho dobře zapojila, vypadalo to, že jo, na začátku při testu, ale to živý vysílání je vždycky záhada. Tak já nevím, jak jste dneska vy, ale tady představte si je, my máme volno. Dneska a včera volno. My máme včera 25. dneska 26. Chcete vědět proč? Je to docela vtipné, protože v Británii je to totiž tak, že když jsou svátky, 25. připadlo na sobotu a 26. na neděli. No a když jsou v Británii svátky a připadnou nějak na víkend, tak aby o ně lidé nepřišli, tak se dají hned na to nejbližší pondělí. No a to jsou dva svátky, přišli bychom o sobotu, neděli, 25, 26, tak včera máme jakože za 25. a dneska za 26. máme volno. Takže toto je jednoduché vysvětlení, proč dneska máme replacement od 26. Tudíž dneska máme vlastně takový jako svátek, nesvátek, vlastně máme volno. Státní svátek. Jo, je to něco jako kdyby vlastně v Česku, když je 1. a 8. května jsou svátky, a tak vlastně vy máte taky a přijdou třeba na sobotu, na neděli, tak v Česku to tak není. V Česku prostě nejsou svátky. Prostě vlastně jakoby nebyly. Takže tak, to tady není, tady to takto je. Většina svátků je stejně jakoby daných, ale takže vlastně vidíte, slavíte, ale občas se stane, že takhle se prostě musí posunout. Takže to je taková asi aktualitka, čili my máme teď volno. Stejné to bude příští týden v pondělí, protože vlastně zase 1. připadne na sobotu, tudíž vlastně 3. ledna máme volno v pondělí, protože 1. To je docela prima. Jinak já musím říct, že jsem teda lenošila. Tady další takové jako pozitivní, vtipné věci. Já zkusím dneska o pandemii a koroně mluvit a očkování mluvit jenom jakoby malinko, protože mě asi přiznám, že už mě to téma trošku unavuje. Takže vám jenom řeknu tak jako takový veselý historky z natáčení takzvaně. Dám vám sem odkaz, když tak do komentářů. Tady se očkovalo, opravdu se dělá velká kampaň. Já jsem teda jako zvědavá, jestli se fakt podaří vyočkovat všech 20 milionů vakcín, jo, který chtěli. Jo. Já si to úplně jako nemyslím, ale uvidíme. Uvidíme, třeba to tak jako bude nakonec. No, každopádně dělá se tady obrovská kampaň, že i na Štědrý den se očkovalo, dělali se mobilní jednotky, a ne na Štědrý den, prostě o svátcích se očkuje, dokonce se chodí i jakoby domů k lidem. V očkovacích centrech můžete vidět, že mají na sobě ti, co vás očkují, čepičky, tedy já jsem nebyla v očkovacím centru, ale prostě četla jsem to a i mi to tady sousedka potvrdila, že prej jí očkoval Santův pomocník, co měl na sobě čepičku. Mně to přijde trochu perverzní, ale prostě informuju o tom, co se tady děje. A doufám, že se dějou veselý věci, teda dějou, takže asi tak. Teď jak jsem vám to tady chtěla dát, tak nevím úplně, jestli jsem vypadla z toho. Takže, jo, teď jak jsem se tady snažila, tak mi to tady už jsem to našla, už to tady mám komentáře. No, takže tady vám dávám, abyste viděli. A chodí se dokonce teďko i za lidma, takže se chodí za lidma domů a bere se od nich, ježiškovi zraky, já tady nějak asi, jsem zpožděná, ne, dobrý. Chodí se za lidma domů, je takový tým, no to jsem vám teďko dala, jako na ukázku, a chodí se jakoby domů, je dobrovolnický tým a chodí domů a prostě očkuje jakoby doma. Takže asi tak.
Myslím si, že to je jako, asi možná pro někoho dobrý. Jsou lidi, kteří prostě samozřejmě řeknou ne, že jo, když jim zaklepe očkovací tým na dveře, ale jsou tací, kteří budou asi pravděpodobně jaksi velmi rádi. Takže konec konců, proč ne? A i tady je opravdu jako o tu třetí dávku, nebo takhle ono se očkuje i první, druhou, i pro ty, kteří ještě nemají vakcínu. Ale pro ty, co se chtějí očkovat první nebo třetí dávkou, tak jako opravdu je docela překvapující, kolik lidí chodí, aniž by zatím bylo nějaké vyhrožování, jo? Že fakt se jakoby chrání. Přijde mi, že to je zajímavější opravdu trend než v Česku, kde mám pocit, že opravdu vlastně ty lidi, kteří byli očkovaní nějak od zhruba září, takže už to bylo jako, že vlastně nechtěli, ale byli vládou donucený různými pravidly a ty letesty nebudou platit a na koleji pomalu pořád každý den test a tak. Tak tady to nefunguje, tady funguje hodně docela takový to, myslím, že i minule jsme se o tom bavili, že když třeba hodně mladých lidí má kolem sebe ostatní, kteří mají vakcínu, tak oni nechtějí zůstat jakoby pozadu, tak se taky vakcinujou, nebo prostě vláda dělá kampaň. Každý vlastně jsme dostali SMSku od doktora svého, že vlastně každému je nabídnutá vakcína, ale nikde to není jako, že je vynucována. Vždycky je to jako, že je nabídnutá, tak to mi přijde, že to je docela fajn. Že to není jakoby přímo takové jako donucování. Takže v tom si myslím, že to je jako rozhodně fajn. Co se týče, teď já totiž přemýšlím, jestli já jsem nevypadla z toho online vysílání. Ale myslím, že ne. Dobrý. Totiž jak jsem dávala ten, tak ono se mi to tady za to a já teď nevidím, jestli vysílám ještě, nebo jestli se to tak jenom jakože tváří. Ale jo, teď se to zase jako tváří, dobrý. Dneska mám fakt nějaký pomalejší internet. Asi jak jsou všichni doma, jak jsou svátky, tak mi to tady nějak blbne na rozdíl od minulých týdnů. No nic, takže asi takhle to tady funguje, čili vlastně lidi vypadají, že jsou nadšený a to je dobře, aspoň se ty vakcíny vyočkujou na těch, kteří chtějí se naočkovat a tak je to správný, co by taky ne. Takže o tom to vlastně bylo, očkovací kampaň a já jsem fakt zvědavá, jestli stihnou do Silvestra, oni budou očkovat i o Silvestru. Jinak samozřejmě, jak asi už víte, tak Omikron opravdu se potvrzuje, že má o hodně menší, sice jakože je nakažlivější, ale pravděpodobnost, že půjdete s ním do nemocnice, je dokonce až o 70% menší. Tady bylo vtipné, že to myslím, že to Guardian nejdřív napsal, myslím, asi o 30%, nebo 30, 40, o 30. Pak Daily Mail napsal, myslím, že tam hodili rovnou o 50%, no a pak najednou přišlo BBC, no a to jako BBC, co to, tam je to jasné, tak o 70%. Takže se do 80% menší pravděpodobnost tady v Británii, nevím, jak je to v Česku, je teda, opravdu to vypadá, že ten Omikron opravdu slábne a jestli bude mutovat takhle, tak opravdu zmutuje asi evidentně do nějaké rýmy v podstatě, takové rýmečky. Ještě asi to chvíli potrvá, nějaký ten půl rok a tak, ale vypadá to, že už je to jakoby lepší. Vtipné je, že, nebo jakoby absurdně vtipné je, aspoň teda pro mě, že čím vlastně menší obava z toho Omikronu a z toho jako viru je, tak tím spíš mi přijde, že se ještě jako dělají další opatření, která by vůbec nemusela být, i když nás teďko minister zdravotnictví řekl, nebudou další, minimálně do konce roku nebudou další nějaké jako restrikce, no tak. Oni v podstatě nejsou, tady je spíš taková jako podivná, smutná absurdita, že i když se jakoby přímo věci tady v Anglii tedy nezakázaly, tak i to nezakázání má obrovský efekt. Je strašně zvláštní pro mě pozorovat, jak vlastně v Česku se musí všechno jakože nějak vynucovat nebo zastrašovat ty lidi. A tady vlastně to ty lidi dělají, jakoby, i když vlastně nejsou přímo zastrašováni, jenom je o to jakoby vláda naléhavě žádá. Pár věcí samozřejmě je, jakože musíte do obchodu s rouškama a tak, ale pak je hodně věcí, třeba vlastně opravdu vláda řekla, aby lidé zůstali na home office, nechodili do práce, pokud je to možné.
Jenomže, a opravdu to hodně se tady, hodně se to uplatnilo. Taky možná v souvislosti s těma svátkama, kde stejně hodně lidí si bere dovolenou, jo, takže ono je to taky relativní. Ale třeba ve Walesu, protože každá vlastně země si může upravit ta pravidla ještě. A Wales třeba to udělal tak, že dal pokuty a dával, když se přistihne zaměstnanec jdoucí do práce a nemusí pracovat, nemusí tam jako objektivně jít, tak musí zaplatit pokutu 50 liber a jeho zaměstnavatel 1000. Nevím, jestli může zaplatit ten zaměstnavatel 1000 za všechny tyhle ty rebely, který mu přijdou do práce. Nebo jestli vlastně to je vždycky za jednoho, to jsem už z toho dál jako nepochopila a přišlo mi to absurdní. Tady myslím, to není v Anglii, tohleto pravidlo. Jinak Wales a Skotsko si teď trošku utáhly šroubky, ale ne zase o tolik, aspoň teda mně to tak přijde. Aspoň mně přijde, že ne o tolik. Teda dneska mi to teda se seká docela, mám pocit. A to video, no nic, tak jsem ráda, že vydržíte i ty z vás, kdo tady jste. Takže tam v podstatě to, jako má to fakt to zajímavý efekt, nebo je to zajímavý efekt, že i když se nemusí, tak se to hodně dodržuje. No a zase naopak, abych trošku zase utekla, myslím, že k těm covidovým pravidlům a restrikcím jsem asi řekla zásadní věci, když tak se ptejte, co byste ještě chtěli vědět. Jo, ještě abychom to tak nějak jako možná relativně ukončili, tak prosím vás, náš oblíbenec Chris Whitty, což je něco jako Roman Primula, dá se říct takový jako vrchní vědec, epidemiolog, kdo jakože řídí v Británii tu krizi, tak za to vše dobré, co pro nás udělal, jak nás zachránil vývec epidemie, tak dostane rytířský titul od samotné královny, teď jak se budou na nový rok dávat různé tituly a přijetí u královny. Čaj o páté, trošku jako později než v pět, ale piju čaj, mám tam i čaj, tady mám ještě vodu. Asi musím, bych mohla mluvit pořádně. Tak, no a přejdeme teď k dalšímu teda. Zatímco teda někteří lidé jsou pokutováni, aby vůbec do práce přišli, vidíte, pitý režim dodržel, to je fakt vtipný s tou vodou. A tak jsou pracovníci, kteří naopak spíše nechtějí do práce. A nebo jsou možná naštvaní se svojí práce. A to jsou pracovníci metra, jak víte, tak minule, když byla ještě ta demonstrace, nebo oni jsou, ono jich je jako víc pořád, tak byla stávka metra, ale jako několik linek, bylo to docela jako tristní, dopravit se někam. No a protože, jak jsem vám už říkala, myslím, že jsem to říkala minule, takže jenom ve zkratce připomenu pro ty z vás, kdo neviděli, tak pracovníci metra mají být, jednak oni vždycky samozřejmě, oni běžně stávkují kvůli lepším pracovním podmínkám, kvůli zvýšení platu. To je jakoby, je vždycky, to každý rok před pandemií, to s tím nemusí nic co dělat. Odbory tady jsou, řekla bych, líp organizovaný možná než v Česku. A víc jakoby stávkujou. A akorát vlastně ta pandemie teďko zapříčinila, že jak během těch lockdownů jezdili opravdu prázdný ty vozy a taky ubylo hodně turistů samozřejmě, který platili, to je stejné jako v Praze, ve všech těch metropolích, kteří vlastně pomáhali platit ty obrovské náklady na tu veřejnou dopravu. No tak samozřejmě nejsou peníze, takže oni budou i propouštět, že jo. Navíc se budou, ruší se, bude se pravděpodobně rušit, nevím, už zrušená, jedna taková ta kratička metra, linka metru jako v city. A takže oni samozřejmě i proti tomu propouštění, oni brojí. Takže udělají to tak, že bude půl roku stávek. Půl roku stávek znamená, že teďko 7. ledna v pátek začnou a budou vždycky v pátek, v sobotu, pozor, kdo jedete do Anglie, v pátek, sobotu a od vždycky v pátek i v sobotu večer od 8:30 večer do 8 hodin ráno a to na Central Line, což je ta červená a Victoria Line to je bledě modrá. To jsou většinou ty, které jsou nejvytíženější a jsou to zrovna linky, které jezdí
jsou asi tři linky, které jezdí v noci, jako celou noc, v pátek a v sobotu, když třeba lidi se jezdí bavit do centra. Takže oni to takhle tam hodí vidle do toho, to je u nich moc hezký, a budou až od toho 7. ledna až do začátku června, takže opravdu půl roku, mám je v oblibě. Co na to říct? No, zbývají ještě autobusy, vlaky. Takže nám zbydou autobusy, vlaky, no ale stejně. No, takže to je jenom tak, pokud se chystáte do Británie, tak abyste se nepodivili. Ale ono většinou, když hledáte nějaký spoj, tak když jdete na Transport for London, tak tam jsou i aktuálně, vás to vede i těma stávkama. Tam je to docela dobře dělaný, ten systém navigace na cestování. Takže takhle nějak, no. Jo, a ještě mi přijde docela vtipné, že když jsem četla ty restrikce nové, co vyhlašují ve Walesu a ve Skotsku. Tentokrát, jak bych řekla, že se Skotsko trochu mírní, protože hodně lidí, i teď, jak se protestovalo, tak hodně lidí přijelo třeba ze Skotska a protestovali proti... Teď mi vypadlo jméno, to je jméno skotské premiérky. To snad není možný toto. Nicola Sturgeon. Jsem mimo. Nicola Sturgeon. Protože opravdu ve Skotsku mám pocit, že měli, že byly opravdu i za celou pandemii nejpřísnější restrikce. A ten dobrá by řekla, že se mírní. Ale to jsou takové restrikce, že jenom jakoby třeba určitý počet lidí na akcí a tak, a nebo jako, že se můžou na veřejnosti vidět třeba tři lidi ze tří domácností. To už je jakoby, to už naproti těm příšerným lockdownům, který byly, to už je jako sranda. A co je ale vtipné nebo úsměvné, tak mi přijde teď abych to nepomotala, ale Ve Skotsku, ve Walesu, tam říkají, jako, že ano, musí se dodržovat rozestupy, jasně, to chápete. Tady v Británii tady v Anglii se průměrně jakoby vyžaduje nějaký metr a půl, takový jako kompromis mezi tím metrem a dvou metrem. A teď nevím, jestli to je, myslím, že ve Skotsku, myslím, jim stačí metr a ve Walesu dva metry nebo tak nějak. A vím, že jsem se smála, říkala jsem tak Británii, tak Anglie je uprostřed. No. Takže tak, asi takhle. Teďko jsem... Jo, to jsem vlastně ještě vám chtěla ukázat, no. Jo, to byla jedna věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, to se rozdává při pandemii, no, ale teď nevím, jestli to... Jo, takhle, no, to je jedno, nebudu ukázat moc podrobně. Takhle to vypadá, to jsou vlastně jako oběti vakcinace jenom, jo, to se dává, to jsou lidé, kteří umřeli na vakcínu. Není to jako, že by se o tom diskutovalo, že nevíte, protože někdy někdo umře krátce po vakcíně, může to být i něčím jiným, ale taky to může být vakcínou. A samozřejmě, dokud se to nevyšetří, tak nevíte. A tohle to jsou jako potvrzený případy. Tak to se vždycky takhle jako rozdává, aby člověk si byl vědomý toho, teda jako většinou to rozdávají lidi, kteří jsou právě proti povinné vakcinaci, nikoli proti vakcinaci jako takové, ale proti povinné vakcinaci, což naštěstí tady opravdu zatím nehrozí, tady to je přece jenom svobodná země. Ku podivu, ještě se jako musím říct, že mě překvapuje, jak se Británie drží, když se třeba podíváme, co se děje v anglosaských zemích, jako například v Austrálii a v Americe, v Kanadě, jako v USA, myslím, a v Kanadě, tak já musím říct, že v Severní Americe jsem měla to, tak já musím říct, že jsem fakt jako ráda, že Anglie je, až mě to jako překvapuje, že je vlastně takhle svobodná zatím. Jsou tu restrikce, lidi se rozčilou nad některýma věcma, ale teď už jsou takové restrikce, které vám dávají smysl. Jasně, snažíte se dávat si prostě rozestup, jo, občas si vemete roušku, no tak co, já stejně nosím ten svůj štít. A je to logický, jo, to mám už jako dává logiku, ale takže jakoby není tam ta zlovůle, není tam vidět totiž tolik ta zlovůle. Jo, tady mám dotaz, tak se podívám. Tak, ahoj, už se nějak... zdravím Martina, do Chebu předpokládám, nebo někam na cesty. Ahoj, už se nějak vyřešil v Anglii ten nedostatek řidičů kamionů, tady v Německu se totiž, tak do Německa zdravím, tady v Německu se totiž hrozně čeká na lidi, co se budou vracet z Anglie. Říkám jim, že čekají marně, ale moc mi nevěří. Teď otázka, jestli čekají marně. Já si myslím, že asi čekají marně. Já si myslím, že máš pravdu. Tykám, protože ho znám, dotyčného. Myslím si, že máš pravdu, protože jak to říct, jo? Já si myslím, že ten, kdo chtěl utéct, kdo měl Anglie plný zuby, tak už utekl. Jakoby zpátky se vrátil. Odešel zpátky hodně lidí z evropských zemí se stěhovalo pryč,
krátce po referendu už, protože byli naštvaný. Zbytek se naštval během těch zhruba 4 let, co prostě se začalo diskutovat odchod a co se pak řešil odchod. A pak hodně lidí takzvaně doklepla ta pandemie. A já si hlavně myslím, že vlastně nemohli lítat za svýma rodinama a tak. To udělalo taky hodně. A já si myslím, že hodně z lidí jako vyřídil taky ten speciálně z řidičů nákladňáků, kamionů tedy chci říct, tak vyřídil hodně ta blokáda kolem Vánoc. A já si myslím, že ten, kdo přežil tohleto, tak si myslím, že už jako tady zůstane. Takže já si myslím, že je to pravda a že se nebudou vracet z Anglie. Navíc tady stoupá minimální mzda, zase bude stoupat v dubnu, protože vždycky v dubnu tady stoupá minimálka. A ta je teď něco přes 9 liber na hodinu. Libra je, počítejte kolem 30, ale ono to možná půjde trochu, koruna posiluje. Ale ne tolik vůči libře, to se to jako docela drží. Spíš hodně ona oslabu, ona posiluje hodně vůči euru, jsem si všimla. Trošku víc než vůči libře, což je taky tím, jakým způsobem je tvořený euro, že? Tak to není taková hodnota. No a, nebo má to jinou tu. No takže já si myslím, že ano, že teda respektive, že budou čekat marně jinde na řidiče kamionu. Protože to, a hlavně tím, ještě, to je taky důležitá věc, tím, jak je tady teďko málo řidičů kamionů, tak vlastně oni mají teďko ty jejich odbory, mají sílu k vyjednávání. A jak jsem vám říkala před chvíli o těch odborech MHDček, tak tady ty odbory fakt pracují ještě jinak než v Česku, jako hodně to hrotějí, takže hodně tlačí na pilu. Takže já jsem přesvědčená, že oni si vydobydou ještě větší, lepší podmínky. Samozřejmě to bude potom, co to promítne jako do inflace, tohle to všechno zdržování, ale já si myslím, že si to vydobydou a nemyslím si teda, že se budou vracet. Ten, kdo tu je, tak už zůstane. Jako jsem zvědavá, jestli zjednoduší ty víza spíš naopak pro řidiče kamionů. Podle mě by měli, ale uvidíme. Ale to už je jakoby zase další věc, ale pochybuju, že se někdo bude vracet. Možná nějak ojediněle třeba někdo, že bude mít něco třeba v rodině v Česku nebo tak a pak se rozhodne. To, ale jinak myslím, že ne. To si myslím, že ne. Ono jako ta... Je to tady teď takový zvláštní, no. Ten proces transformace z odchodu z Unie, tím ještě, jak se na to nalepila ta pandemie, tak je spousta věcí jakoby ještě možná se víc jako posune, no. Ale prostě Britové to tak chtěli, no. Chránit si pracovní místa a mít klid od Bruselu, což se vede. Ale se to jako nevede, když máte souseda, který vás pořád pošťuchuje. Tak je to jako těžký, ale nějakým způsobem se to vede. Tak jo, teď jsem, to bylo vtipné, já jsem si tuhle stěžovala, že 2 týdny, prosím vás, trvalo, než z Anglie. Před 2 týdny jsem posílala přání k Vánocům. Dneska dorazilo. Dneska. A to jsem si říkala, to bylo jenom přání, nic to nebylo, jenom obálka s přáním. A já jsem si už i říkala, jestli to taky nezůstalo někde tam na poště neproclený, protože teď, jak se proclívají ty zásilky takzvaně z třetích zemí, že jo? A samozřejmě ty darebáci jsou Čína a Velká Británie, tak nebo darebáci Velká Británie, protože byla tak ošklivá a dovolila si udělat papa na Unii. A Čína, no, Čína si dovolila, že moc vyrostla a samozřejmě jako teď bude nutný, nebo teď už je nutný utápnout skřipec, že jo. Jako já si to nevymyslela, jenom takový pocit z toho, co se děje ve skutečnosti. No nic, tady mám ještě co tady takovýho. Jo, to jsem všechno říkala. Jo, ještě se tady, tak koukám, že se tam máte hezky, rezervu mi tam být. Už tady toho cirkusu o hysterie mám pak. Jo, jako my už tomu rozumím, jako rezervy. Cirkus o hysterie, no. Jasně, no. Jako ona, každá země má něco, tady je to taky takový jako prapodivný občas, zase v jiným úhlu. Člověk se tady zaráží zase jinýma věcma, ale je pravdou, že jako ten klid tady je jako daleko větší, no. Je to, jako jasně, může třeba nějaký zaměstnavatel třeba... Někteří zaměstnavatelé jsou víc v pohodě, někteří třeba můžou jakoby si začít vybírat nový zaměstnance nebo na ně tlačit, aby si dali vakcínu, ale nemůžou je kvůli tomu třeba vyhodit a tak dál, ale vždycky je to, není to prostě daný státem, jo, a většinou se spíš snaží všichni
to nějak prostě už přežít a tak, no. A mně se právě líbí, že jako, já jsem i ráda, že se dávají ty lidi ty třetí vakcíny a tak, protože jinak se hezky, jako když to někdo chce, tak proč mu prostě to neumožnit? A naopak, když potom někdo nemá pocit, že by potřeboval nějakou prostě další dávku nebo i první, no, tak proč prostě zase neumožnit tohle, že jo? Takže ještě, a navíc ještě s tou třetí dávkou mě teďko vlastně došlo, že jo, oni teďko vlastně taky dávali, že zjistili, nevím, jestli to platí celosvětově, nebo jestli to bylo tady v Oxfordu, že to vykoumali, že ona platí vlastně, nebo ona funguje jenom nějak 10 týdnů, jo. To znamená, že teoreticky by se po třetí dávce mělo jít po 2 až 3 měsících na přeočkování na čtvrtou, pak zase na pátou, na šestou, jako pokud po 2-3 měsících se bude přeočkovávat, tak to jako... To se můžou vyplejtvat všechny ty vakcíny, chci říct, jakoby očkovat. To by se mohly, no. Ovšem otázka je, jako, jak to potom bude s celkovou imunitou organismu, když si někdo veme tolik vakcín, ale znovu zdůrazňuji, pokud někdo jde dobrovolně, tak si myslím, že prostě je to jeho dobrovolné rozhodnutí. Podle mě je zločinnost k tomu někomu nutit. Tak to je, a to se mi právě nelíbí, že se děje v Česku. Byť třeba ve srovnání pořád třeba s Austrálií, Spojenými státy, Kanadou, je Česko ještě relativně na tom jako dobře, nebo německém, no, Austria, rakouském, no, i když jako o moc už asi, ale ne, no. A tam to mají, myslím, povinný, ne? V Rakousku, myslím, že to zavedli povinně, nevím, teďko jestli v Německu, tak je to v Německu, jestli to mají ty povinný už. Já jsem to zatím už trošku přestala sledovat, ale, no, je to, nevím, no, je to hrozný, no. Ale každopádně tady se cítíte líp, protože jednak jsem teda zjistila, že jakoby daleko míň chodím třeba do restaurace si někam sednout nebo tak, že jako automaticky člověk nějak vlastně jde míňkrát. A na druhou stranu prostě nemusíte jako řešit, jako zatím ani test nepotřebujete, prostě normálně buď jdete do té restaurace nebo nejdete, neřešíte, jestli vaši přátelé jsou očkovaní, neočkovaní, pokud to třeba se o tom nebavíte jako o nějakým tématu, prostě nemusíte řešit, jako jsi očkovaný, můžem spolu jít do restaurace, nebo měl si covid, můžem spolu jít do restaurace po půl roce, už se ne. To je takový jako zvláštní, takový jako... I když třeba nechcete jít zrovna nikam si sednout, nebo jít třeba ke kadeřnici na masáž, nebo tak, tak je to prostě takový jiný pocit, jakože vlastně, ale můžu, kdykoliv prostě můžu, nemusím se dívat, mám certifikát, platí mi ještě, mám se jít očkovat, mám prodělat nemoc. Prostě řešíte to jenom jako jasně, když prostě tady vidíte, že vláda tady nějak vyšiluje kvůli tomu, když je kampaň a pokud někdo se nechá nachytat jako na kampaň, nebo působí na ně, nebo se opravdu bojí, tak jako to není problém, ale samozřejmě v pořádku, přeju to všem lidem, ale prostě chci mít ten pocit svobody, ten je hrozně důležitý, že ani jako víte, že třeba ani nechcete nebo neplánujete něco dělat, ale chcete mít pocit, že to můžete udělat, kdykoliv budete chtít, a to je pro mě třeba strašně důležitý. No. Tak Rakousko od března, aha, jako povinný, no. Nevím, co se to se všema stalo prostě. A teď už jsem četla, že v CNN nějak tam někdo mudroval, že snad by měli mít, jak se to říká, že už bychom se měli, jako že bychom se měli poučit, což je správný, jako pro další pandemii, to je jako v pořádku, chválím, ale já se trošičku jako bojím, že oni se nám politici, místo jako by se poučili v tom logickém smyslu, tak oni se nám poučí spíš jaksi v tom, že spíš si řeknou, a tak ty covid pasy, to je super, tak teď do toho nacpeme všechny vakcíny a všechno možné, ještě něco dalšího. Spíš se vždycky bojím, že ty politici to jako, že se to celý zvrtne, no. Takže asi tak. Protože jak je vidět, tak vlastně není vůbec problém udělat celosvětovou pandemii, kdykoliv budou politici potřebovat, aby lidi víc poslouchali, už se potom zase jako rozjedeme, už budeme zlobit, dělat si, co chceme, že jo, budeme si chodit do restaurace a budeme si dělat vánoční trhy a prostě budeme normálně žít a už to budeme zase přehánět s tím žitím, tak prostě zase přijde nějaká pandemie. Evidentně není problém prostě rozšířit po světě nějaký vir, že jo. No, a tak. Takže tak. Teďko řeknu ještě nějakou takovou veselou věc. Nebo veselou, asi je to věc názoru. Pro mě to je veselý. Ne, není to veselý, je to smutný, ale já už se směju všemu. Za 70 milionů liber bylo prodáno v posledních 5 letech městského majetku
v rámci Londýna, v londýnských městských čtvrtí, ale to jako hlavně takový jako historický budovy, jo. A hlavně ten problém je, že se prodávaly výrazně pod cenou a většinou investorům. Krásný prostě starý budovy, třeba bývalý radniční haly, ne haly, jako radnice třeba, nebo knihovny a takový ty jako historický, ty, a oni si z toho dělali se z toho, přestavovali se z toho hotely a podobně. A ten problém byl vlastně, že za absurdně jako nízký ceny, jo, takže se to teďko vlastně řeší. Další městský části, jako třeba Croydon, ty vyhlásili rovnou bankrot, ty vůbec nemůžou nic, takže taky budou asi rozprodávat. Ale to je špatným hospodařením, tam jsou labristi, to jsou ty vždycky rozdávají. Ale zase nutno přiznat, že abych byla spravedlivá, tak ty městské části, které krachují, zatím a většinou stojí Labour Party, to jsou té levice rozdávačná, a jo, vždycky berou, všem dávají, když už nemají kde dát, tak už pak nemůžou brát, tak už ani nemůžou jako dávat. No zatím prodávání majetku pod cenou, to zase můžou Tory, konzervativci, ty zase prostě dělají všechno pro investory a pro ty svý sponzory a tak. Takže je vidno, že jako jak jedna, tak druhá strana čím dál lepší. Jo. Některé městské části jako kvetou, ale záhadně tam mizí, jako, nebo pod cenou se prodává velkým developerům jako majetek cený, no a ty další zase, ty sice toto nedělají, ale krachujou. Protože prostě vyházejí peníze za blbosti. Takže a další neumí získat, jo. Nevím, nemám sílu to komentovat. Tak tomu jsem se pobavila, i když vlastně na tom asi není nic moc jako vtipného, ale mně to přišlo vtipný. Ani nevím proč. Tak, koukám, že chtějí chodit k domu od domu. To nevím, jak mám přečíst. Našet Leakex? No prostě tady. Koukám, že chtějí chodit od domu k domu a píchat lidi ve dveřích. To už je nehoráznost. Já jenom chci říct, zdůraznit, že to je dobrovolný píchání. Jo? Že jako když ten člověk řekne, že nechce, tak prostě se usměje, dá jim jako na znamení, že opravdu nechce. Není to jako povinný, jo? Ale dělají to. Když pominu naprosto nesmyslnost celé akce, tak vakcíny například obsahují PAG, polyacetylen, glycol, na který je na různých úrovních alergických asi 70% lidí. Co budou ti to kreténi dělat, když jim někdo okamžitě skolabuje? To je totiž zajímavá ještě další věc. To jsou totiž dobrovolníci. Tady, aby to očkování odsejpalo, tak hodně je tady dobrovolníků. Takže se vyškolili dobrovolníci. Třeba moje kamarádka, která dělala předtím pro EasyJet, teď už zase dělá zpátky, tak oni vlastně vyškolili a oni přeškolili a píchali injekce v těch centrech, ale oni jakoby organizovali, oni pomáhali organizovat jako i jinou pomoc předtím, jo, třeba. A pak je vlastně takhle na tohle to přeškolili. A tady je jakoby takový divný kurz, který si můžete, ale jako který byl už před pandemií, a vy si můžete udělat prostě tenhle ten kurz, fakt zdůrazně už byl dávno, jo, to už je jako letitá věc, že většinou se to dělá proto, aby třeba lékaři praktičtí, kteří mají zdravotní sestry, tak aby mohli mít jakoby místo nich jenom sekretářky, který se naučí aspoň jakoby odebírat krev a píchat injekce, protože většinou je pravdou, že jakoby plně kvalifikovaná sestra jako v těch praktických ordinacích není využívaná. Takže i proto se to prej dělalo, takhle mi to vysvětlila známa, co dělá sestru. A tím pádem vlastně vy si můžete v Británii udělat kurz na píchání, na braní krev a píchání a to. Asi vám zřejmě dají nějaký základní kurz první pomoci, když někdo skolabuje po něčem, ale pořád nejste sestra. A v těch centrech vlastně je spousta těchto dobrovolníků. Mám pocit, ale že Česko se teďko taky snaží něco takového udělat, ale myslím, že ty lidi rekrutuje ze záchranářů, aspoň kteří mají nějakou základní jako info. Nevím, ale tady to takhle hodně je. To vím, že jsem právě říkala si, jako, že když už půjdu na vakcínu, tak si k lékaři, k sestře a ne jako k dobrovolníkovi, jako sorry, zas až taková krize mi to nepřijde, aby jako fakt do mě kdokoliv cokoliv píchl. S tím já naprosto souhlasím, já s tím mám taky problém. A teď tyhle dobrovolníci chodí od dveří ke dveřím a je to i proto, že prostě sestry nestíhají. Minule jsem vám říkala, že sestřičky vlastně dávají hromadné výpovědi, jednak protože je přetížili kvůli tomu vakcinování. Zase se už se zase začala dělat taková ta prevence, ty screeningy a tyhle ty věci.
A jo, jakože třeba lidi, co mají rakovinu, tak už se mohli chodit na screeningy, už se mohlo začít chodit pomalu do ordinací, to se fakt od začátku nemohlo, to je teprve tak měsíc, dva. A teď to zase všechno se jako zrušilo, řeklo se, hele, omikron, a tak se musí jako zase vakcinovat, všechno se zavře a tak. Přitom ten omikron se ukazuje, že naopak ty nemocnice vlastně vůbec nebude plnit, takže vlastně naopak by tam teďko ty lidi měli chodit a místo toho na tu preventivku a místo toho se naopak šíleně vakcinuje. A ještě těma dobrovolníkama, jako ty sestřičky. A vlastně, a přitom vlastně 80% by mělo být obsazených míň teda lůžek díky tomu omikronu, který teda ukazuje, že vakcína slábne. Prostě slábne. Přesně jak říkala třeba paní doktorka Peková, se který, nebo pan doktor Beran a všichni tihleti, se kterých pan profesor Flegr jednou zbělý vlasy hrůzou, až ta pandemie skončí, co ten bude chudák dělat. A tak on má tu toxoplasmozu a on se nějak uživí. Ale jako to, co ty lidi říkali, prostě jako uklidňovali a říkali, helejte, on ten vir prostě zmutuje, jako vždycky z historie to tak je, a zmutuje ze slábne, tak se to vlastně vypadá to, že se to opravdu takto děje. A když si vezmeme, jak ty lidé byli dehonestováni ohavným PR-kem a zakázáno jim mluvit, aby prostě a jejich názor byl postaven na stejný, jako třeba právě pana profesora Flegra, nebo jako kterýho mám pocit, že má menší odbornost v tomto ohledu, než třeba pan profesor Beran. A přijde mi vtipné, že jeden, protože více jako podporoval určitou skoro ideologii, která se vlastně do které se ta pandemie nakonec nebo byla zneužita, nebo přijde mi, že je zneužita, tak vlastně jako to, prostě nakonec se ukazuje, že snad přijdou ke slovu i těhle lidé, že? Takže to je podle mě prostě definitivně jako dobrá zpráva a myslím si, že i abych se vrátila jenom teda k tomu, co jsem říkala, tak to vypadá, že to prostě žádná kalamita nakonec není, jako jo. Naopak vlastně ten omikron vypadá jako takový příjemný vánoční dárek. A hotovo, no. A navíc jako ty s těma, já jsem moc nechtěla už řešit ty vakcíny, ale jo, teď se, a to bylo trošku vtipný, a já nevím teda, to, co řeknu, jako debatuje se o tom, ale zase znova říkám, trošku mi to přijde jako takový ten politický boj, jako byl předtím, jakým vyfoukli tu AstraZeneca, jim Boris Johnson vyfoukl AstraZeneca Evropské unii, což bylo pro mě docela vtipný. I když je fakt, že to bylo jenom o den. A tím pádem se potom na AstraZeneca, na ty vektorové vakcíny začalo jakoby plivat, jo? Že to jsou ty hnusný, protože Británie má samozřejmě spoustu AstraZeneca. Jo? A teďko se ukazuje, a teďko oni udělali nějakou studii a říkají, že ty vektorové vakcíny, ty původní, AstraZeneca, nevím jestli i od Johnson, tak jestli i ten, ale ty vektorové vakcíny, že mají jakoby lepší účinnost než ty rychlokvašky RNA. Oni samozřejmě ani tyhle nejsou prověřený léty, jako mají správně vakcíny být, jo. Ale vypadá to, že jakoby ve výsledku možná bude nakonec méně komplikací a méně těch lidí s AstraZeneca, co jsou očkovaný, končí na tom. A já jsem ráda, protože já jsem právě mámě řekla, hele, vem AstraZeneca, ty RNA vakcíny, těm se obloukem vyhni. Protože sice ty vektorové vakcíny jako Astra a Janssen, tak jsou taky prostě je to rychlokvaška, je tam spousta vedlejších reakcí, ale pořád prostě mi to přijde bezpečnější než vlastně ten úplně nový trend RNA vakcín, který nevíme vůbec, jako co udělá. Jo. Takže jsme to takto vyhodnotili nakonec, protože jsem řekla mamině Pfizer a Modernu prostě ne. A taky se teď ukazuje, že hodně lidí, co měli i tady, jako AstraZeneca, tak vlastně a třeba měli to v pohodě, tak prostě s Pfizer a vůbec jako tady mají jako hodně špatné reakce po té třetí dávce. Ne úplně všichni, ale po tom Pfizeru a vůbec nechápu, proč se jako kombinujou tyhle vakcíny ještě jako navíc. Takže jako je to taky podivný a uvidí se co a jak, ale vypadá to, že zase se ohodlá možná, že bude zase nějaký boj mezi AstraZeneca a ostatníma. Nevím. Já jako všechny ty vakcíny jsou prostě narychlo udělaný a myslím si, že by nikdo do nich neměl být nucený, protože je to rychlovka a do rychlovky prostě nemůžete. Teď jaký, jako kdo může dát ruku do ohně, jaký z vědců, z lékařů může dát ruku do ohně za tyhle ty vakcíny, kdy aspoň teda ty vektorový, tam je nějaký princip starý, kde se jenom teda by, jakoby do toho se vložila nějaká nová, nový,
No, taky z té bílkoviny není to úplně extra, ale jenom jeden nový prvek, jo. Taky to není prozkoušený dobrý. Ale ty RNA, to jsou úplně celý jako nový systém, neví se, co to udělá. Oni nemají vždycky u všech léků, aby to všechno mohlo projít, jo, protože je to tak drahý potom, že se tam musí rozložit ty náklady na výzkum. Tak vlastně vy v čase testujete, jak to funguje, vylepšujete vakcíny, léky. A opravdu ten proces trvá léta a několik let. A my tady očkujeme rok. A už prostě všichni takoví ty vědci, kteří jaksi potřebují, aby jejich průzkumy a tak dál byly dobře placeni od farmaceutických firem a tak dále a potřebují ukázat, že jsou loajální, tak nám tady tvrdí, jak je to všechno bezpečný, jak můžete a někde se to dokonce dává povinně pomalu. To je, anebo se prostě vyhrožují, že když ne tohle, tak nemůžeš tam a tam. To mi vytváří se vnitřní tlak ve společnosti, kdy přesvědčím určitou skupinu lidí a pak předpokládám, že ta už začne ve svým vnitřním kruzích přesvědčovat jakoby se vzájemně, což se děje. Nevím, ještě tady arcibiskup z Canterbury, nebo který to byl, tak řekl teďko nějak nakázání, a to se lidi hrozně, to se fakt už smáli, řekl, že když se očkujete, tak je to akt lásky k bližnímu, k vašemu jako sousedovi, tak jsem si řekla super, no. Říká, jako takhle, chápete, jakože tak toto je protestantská církev. A myslím, že i papež se nechal slyšet z katolické církve, jaksi, že očkování a lásky k bližnímu. Tak jako chápete, že jako člověk, který žije v celibátu, tak jako nerozumí tomu, co skutečně je akt lásky, protože kdyby tomu rozuměl, tak by nemohl být svatým mužem. To je jasné, ale já oběma vzkazuju, že znám lepší akt lásky, než je něco chtěl říct píchnutí a on to má potom dvojný smysl a úplně by to potom nedalo, myslím, že řeknu, než třeba očkování. Rozumím tomu, já se tomu nechci vysmívat. Vím, jak to myslí, ale myslím si, že jako když člověk fakt dodržuje nějaký jako symbolicky prostě rozestupy, něco nosí, aby prostě ne to a dodržuje, myje si ruce a tak dál, taky prostě tak nechodíte na tolik akcí, stejně ani nemůžete, hodně to je zrušenýho. Tak to prostě je, jo. Ale jakoby píchat do sebe něco, o čem jakoby nic nevíte. Já jsem někdy četla, myslím, že se to psalo někde, nějaký pirát to dokonce psal v Česku. Ne tedy Ondřej Dostál, to je slušný pirát. Ten jako to mile překvapil. Ale někdo tam psal, že no co, když jsem byl mladý, tak jsem do sebe prostě kde co píchal, prostě zkoušel jsem kde co, myslím, že od travičky a tak dál. No tak si do sebe zase něco píchnu. Jako jasně, když to člověk prostě bere takhle a jako víceméně, no tak co, tak něco do sebe nafrcám. Tak jako je to jedno, ale prostě jsou lidi, kteří o tom přemýšlí, co do sebe prostě frcnou. Takže tak, no. Tak já se budu už blížit, tady už 3/4 hodinky vysílám, tak si ještě když tak něco poptejte, že minule jsem to přetáhla, to jsem jako tala hodinu a půl. A teď jsem řekla, to mám trošku pocit, že jsem teda zase se sklouzla k tomu očkování. Ale už já doufám, že příští Vánoce už o tom nebudu muset mluvit. I když já si totiž myslím, že ono až bude zase na konci roku nějaká. Protože já si vzpomínám teď, jakože, jestli si vzpomenete, ono to teďko není vidět, ale spousta, když se děcka vrátili do školy a pak začalo už být takový trochu ošklivější počasí, tak začalo být hodně virus zase, jo, někdy zhruba v tom říjnu a tak. A myslím si, že to má taky jakoby svý, jo, protože oni možná, jak se vlastně lidi chránili celkově proti virům, že jo, tak bylo málo virus a tak dále, teď to najednou byl jakoby boom, tak najednou začali testovat, samozřejmě ty byly i pozitivní, ty nebožáci, takže pak se zase dělala z toho ta epidemie a mě je třeba teďko hrozně vtipný, když se dívám i třeba na čísla v Česku, se dívám na čísla a přijde mi, že tam je úplně jako nízoučká nákaza, jo, a mimochodem pochopila jsem správně, že nová vláda povolila, že pan ministr Válek povolil vánoční trhy od 26. prosince. Řekl mu někdo, kdy končí Vánoce. No, nebudu se vyjadřovat k nové vládě, nechám jí nějaký čas, uvidíme, jak se projeví. Já v ní žádné velké naděje nevkládala, čili mě nemohou zklamat. Takže asi tak. Tak vidíte, a prosím vás, tady, já jsem vysmáta a přitom já jsem tady o vodě. A tady mám ten čaj. To asi nevidíte, no moc. Samozřejmě čaj s mlékem, co jo, jim pro mě v tom případě. Tak, ještě musím tu vodu.
Že samozřejmě si čaj sladím a potom, když pijete sladký, že jo, tak nemůžete moc mluvit. Tak jo, tak já se mrknu, jestli mi tam ještě nezůstala nějaká odpověď, protože já vždycky potom skončím a zjistím, že jsem občas něco projela. Dobrý. Tak jo, tak vy tam dneska máte, vy dneska nemáte svátky jako my. Jak říkám, nevím, jestli jste slyšeli na začátku, tak my jsme dneska tady máme za 26. pondělí a úterý náhradní svátek za sobotu neděli. A to považuji za nejhezčí, nebo jeden z nejhezčích anglických nebo britských zvyků, že když prostě nějaký svátek připadne na sobotu nebo na neděli, tak se náhradně, tak se automaticky posune na pondělí, úterý. Takže my ještě znova pondělí příští týden. Příští týden v pondělí tady máme volno. 3. budeme ledna mít jakože za 1. ledna. Takže to je taky jedna pozitivní věc. No. Takže tak, no. Takže tady prosím vás, toto se děje v Anglii. Tak jo, tak já přemýšlím, co ještě pěkného vám říct, sdělit. Samozřejmě vánoční výprodeje začaly, lidi se hrnuli Oxford Street nacpaná a úplně zapomněli na rozestupy, ale já doufám, že oni všichni jsou vakcinovaní, anebo nejsou. Ale vypadá to každopádně, že Omikron je takový nejhezčí dárek vánoční. Mně dokonce trošku přijde úsměvný, jak se všude zavírají jako hranice, nebo zavírají, hodně letů se ruší, některé země zostřují, třeba v Česku se taky zostřilo opatření, pak se zjistilo, že vlastně nemůže se dát na vlastní občany, tak se zase zjemnilo. A přišlo mi to úsměvný, že bych jako naopak asi Omikronu bych spíš otevřela dveře a řekla bych, pojď Omikrone, vyhoď tu deltu, když seš 80% menší pravděpodobnost, že si člověk půjde s tebou lehnout do nemocnice než s deltou, že jo, takže. No, ale oni ty politici uvidíte, že teďko čím naopak jako už to bude menší, už vlastně bude mizet, to tak ta pandemie, což bych řekla, že už opravdu vypadá docela dobře, že už to vypadá, že to je na dobré cestě. Tak ty politici, proto to bude tragédie, protože si představte, oni budou muset se připravovat na konec pandemie. A teď oni jak se zvykli, jo, jak můžou prostě říkat těm lidem co a jak. No, pro ty to bude tragédie. Pro ty to bude tragédie a pan profesor Flegr tomu úplně zbělí vlasy hrůzou. Jako. Z toho chudák, no. Takže tak, prosím vás. To je asi všecko, no. Tak jo, tak vypadá to, že už nemáte žádný otázečky. Tak asi pomaličku, ale jistě budu končit. Tohle video záznam dám na YouTubeko. Až to skončí, tak se podívám, jestli se to moc nesekalo, protože mi občas přijde, že se to trošku sekalo dneska. Takže, ale možná, že třeba jenom u mě. No a dám to zase na YouTubeko a příští týden zase budu vysílat v 6:30 vašeho času, v 6:30 mého. Jak říkám, původně jsem chtěla vysílat vždycky v 5, jakože čaj o 5, ale to trošku líp stíhám na tu 6:30 a mám pocit, že vy asi taky. Protože jak mi někdo napsal, kdo si může dneska dát čaj o 5, no, málo kdo. Takže tak, no. Takže mějte se moc hezky. A když jste nestihli stream nebo ho vidíte ze záznamu, tak mi prostě napište otázečky pod video. A nebo prostě pokud to vidíte teďko na YouTube, tak se podívejte na Facebook. Ten důvod, proč nebo klidně pište dotazy na YouTube. Ten důvod, proč vysílám přes Facebook a ne přes YouTube, je ten, že přes Facebook se dá vysílat přímo. Když to přes YouTube si musím nainstalovat programek, a což jsem měla ve starým počítači, teď to musím znova obnovit. Takže, ale je to jen otázkou času, takže do toho půjdu brzo. Tak jo, tak snad budu potom vysílat možná i na obou platformách najednou, zatím takhle na Facebooku. Takže mějte se krásně, užívejte si krásné svátky a hodně štěstí, zdraví do nového roku. A za týden, zase v úterý v 6:30 mého času, v 6:30 vašeho, se uvidíme. Mějte se hezký den, vám přeje Janina z Londýna.